Další milníky překonány. Cena zlata překonala hranici 2300 amerických dolarů za trojskou unci. Významně se na tom podíví úrokové sazby, ale také nejistota na světových trzích. V nejistých časech se investoři snaží najít bezpečný přístav a právě 6000 let tradice drahého kovu jim přináší jistotu. Zlato neskutečně září. Nejenže bez pochyb pokrylo dopady vysoké inflace, které jsme byli svědky v uplynulých měsících, jeho cena dále roste a jen v březnu překonala několik důležitých milníků. V českých korunách se zlato od začátku roku 2024 přepsalo téměř 20%, v eurech 16%, v polských zlotých 14% a v maďarském forintu 18%. Co pohání cenu zlata? V současné době čelí ekonomika nejedné výzvě. Nejistota na trzích, oslabení dolaru, obavy z recese, válečný konflikt na Ukrajině a obavy z rozšíření konfliktu na Blízkém východě ale i otázníky stability bankovního sektoru anebo trhu s realitami jsou příčinami zvyšující se nestability. V takovém období investoři hledají místo, kam své peníze uložit a kde je zhodnotit. Právě zlato dokáže na otřesy reagovat a svým majitelům poskytuje klidné spaní. Jejich touhu po zlatě podporují také očekávání ohledně snižování úrokových sazeb. Některé státy k němu již přistoupily a tak jsou velmi pedlivě sledovány jednání a kroky ECB a Fedu. Nižší úrokové sazby snižují atraktivitu například spořících účtů nebo dluhopisů a investoři tak hledají, jak své peníze zúročit v jiných bezpečných aktivech. Na růstu ceny zlata se podepisuje i slábnoucí dolar a rostoucí poptávka. Lidé díky nedůvěře v měny přestávají brát zlato jenom jako investici, ale jako skutečnou univerzální světovou měnu. Její hodnota dlouhodobě roste a poskytuje bezpečí a finanční klid. V posledních dvou letech ale výrazně roste i objem nákupu zlata ze strany centrálních bank. Zatímco ještě před konfliktem na Ukrajině centrální banky nakupovaly v průměru 118 tun zlata, dosahuje nyní aktuální výše již čtvrtletních nákupů 291 tun zlata. Průměrné čtvrtletní nákupy vzrostly o 147% a vše nasvědčuje tomu, že nákupy centrálních bank budou i nadále velmi silné. Máte tedy nyní smysl investovat do zlata? Rozhodně ano. Pokud tedy nemá jít pouze o spekulativní krátkodobou investici. Cena zlata roste dlouhodobě a není tomu dlouho, co se nám cena na 2000 dolarů zdála jako příliš optimistická. Zlato hraje vše do karet a stále větší počet analytiků očekává jeho další růst. Rok 2024 by podle jejich očekávání mohlo zlato uzavírat na hodnotách kolem 2400 až 2600 amerických dolarů za trojskou unci. Je pravdou, že cena zlata kolísá, ale to by neměl být důvod z investicí do zlata čekat. Vysněné ceny zlata bychom se už totiž nemuseli dočkat. Nejlepší strategií je pravidelná investice. Využíváte tak efektu průměrování ceny a máte jistotu, že vám portfolio bude dobře sloužit. Pokud vás investice do zlata zajímá a chcete se o ní dozvědět víc, navštivte naše internetové stránky ibisingold.com. Děkujeme za váš čas a přejeme mnoho investičních úspěchů.